Stavební úpravy severního křídla radnice skončily teprve před několika dny. Z prostor, které dříve sloužily úředníkům, jsou dnes konferenční místnosti, které budou sloužit mnoha účelům. Upravené prostory patří k nejstarším částem dnešní radnice a jsou pozůstatkem pozdně gotického dvorního křídla, které při celkové přestavbě v 60. letech 16. století využil stavitel Giovanni de Statia. V minulosti zde mimo jiné sídlil berní úřad a také kanceláře prvního voleného purkmistra Františka Vanky. Právě jeho jméno nese zadní salonek. Další byl pojmenován po jednom z nejvýznamnějších primátorů Plzně Václavu Petákovi. Město Plzeň výrazně ušetří, a to díky nákupu energií na komoditní burze. Já si myslím, že to standard dneska je, že tenhle typ komodity, to znamená elektrická energie nebo plyn, se soutěží právě prostřednictvím Českomoravské komoditní burzy. V loňském roce město na komoditní burze nakoupilo plyn. Letos přišel čas na elektrickou energii. Musím konstatovat, že jsme byli velmi, velmi úspěšní. Oproti původním předpokladům jsme uspořili 33% celkových nákladů. A to ve výsledku znamená úsporu více než 33 milionů korun. Ty se stanou součástí rozpočtu města. Je potřeba být úsporný ve svých provozních výdajích, tak předpokládám, že ta úspora půjde na krytí některých provozních výdajů a služeb, které město poskytuje občanům. Správa informačních technologií města Plzně připravila pro seniory cyklus přednášek v rámci virtuální univerzity třetího věku. Kurzy proběhnou ve spolupráci s Českou zemědělskou univerzitou v Praze a my vám už teď můžeme prozradit, že první z nich bude zaměřen na astronomii. Kurzy budou pokračovat i příští rok, a to v budově bývalého amerického centra v Dominikánské ulici. 28. října jsme si připomněli 95. výročí vzniku samostatného Československa a Plzeň uspořádala na tento i na den předtím velkolepé oslavy. A kdo během nich vyrazil do ulic, určitě nelitoval. Jsou přístupné významné budovy, lidé mohou navštívit kulturní instituce. Jak jsem se procházel po městě, je vidět, že ten zájem je veliký, Plzeň je plná. A to zdaleka nebylo všechno. Sváteční večer patřil již tradičnímu lampionovému průvodu, který skončil na náměstí Republiky, kde hymnu zaspívala známá pěvkyně Eva Urbanová. Pak nebe nad náměstím rozářil velkolepý ohňostroj. Poprvé a bylo to perfektní. Poprvé jsem byla a je to opravdu krásný. Celý den jsme si užívali, protože jsme se byli podívat na věži, byli jsme v muzeu Loutek, moc se nám to líbilo. Pokud jste nestihli nebo jste se z nějakého důvodu nemohli zúčastnit oslav vzniku republiky, můžete ještě ve Smetanových sadech navštívit venkovní výstavu s názvem Spolupracovníci TGM, jejímž autorem je Stanislav Bukovský. Čerpal jsem ze starých knih a z různých zdrojů z archivu a dokonce mi přináší lidi fotografie, takže mám dneska už svůj soukromý archiv. No, nedá se říct, jak to dlouho trvalo, protože já to sbírám dlouhodobě materiály, i když třeba nevím, kdy je použiji. Divadlo Josefa Kajetána Tyla uvádí v české premiéře drsnou komedii úspěšného skotského dramatika Anthony Nelsona Lháři. Příběh nás zavede do rodiny, kam přichází dvojice policistů, aby rodině oznámili tragickou nehodu jejich dcery. Až umanutá touha strážců zákona po ohledu plnosti se vlivem neočekávaných událostí mění v groteskní souboj o přežití a díky tomu se klaunská slovní komika proměňuje do střeštěné komiky situační. Ale hlavně se ukazuje, že skutečnost je jiná, než jak se na první pohled zdálo. Co vy dva tu děláte? No, my jsme vám přišli oznámit tu špatnou zprávu, co jsme vám řekli, nevzpomínáte si. Moje malička.
veřejný prostor a vzdělávání, kulturní turismus a sítě a kreativita a podnikání byly třemi hlavními tematickými bloky, které tvořily program dvoudenního sympózia s názvem Fórum pro kreativní Plzeň. Konference se konala ve dnech 30. a 31. října v Měšťanské besedě a pořádala ji společnost Plzeň 2015. Návštěvníci se mohli seznámit například s programem roku 2015, kdy bude Plzeň evropským hlavním městem kultury. V minulém díle našeho seriálu jsem vám dávala hádanku, co je to veduta. V následující reportáži se dozvíte, o co se jedná. Pro odpověď jsme si došli do archivu města Plzně. Veduty jsou vlastně nejstaršími zobrazeními měst nebo případně hradů. Veduty se zobrazovaly ze dvou pohledů, a to jak z bočního pohledu nebo z ptačí perspektivy. V té chvíli už to na autora kladlo značně větší nároky, protože musel velice dobře znát celý půdorys města, síť ulic a podobně. V archivu města Plzně mají podobných zobrazení města nespočet. My se ale zaměříme na vedutu Řehoře Balcera. Tato veduta vznikla někdy kolem poloviny 18. století. V té době, vlastně tedy konkrétně v roce 1731, bylo vydáno generální cechovní nařízení, které všem cechům nařizovalo, aby své tovaryše opatřovali jakýmisi tovaryskými listy. V záhlaví tohoto tovaryského listu, který byl mimochodem udělen zvonařskému mistrovi Petru Pavlu Pernerovi, je veduta Plzně zobrazená od východu, ozdobená medailony se svatým Bartolomějem, svatým Norbertem a také s figurami plzeňského znaku. Městské dominanty jsou na obrázku záměrně zvětšeny. Veduty jsou velice důležité pro poznání topografického i architektonického vývoje města. Vlastně zachycují tu nejstarší tvář města v grafické podobě. A vlastně ještě nejstarší, které jsou dochovány, jsou pro nás velice cenné. Příští díl věnujeme fidlovačce, tedy přesněji Josefu Kajetánu Tylovi, který je spjat nejen s Plzní, ale především s českou hymnou.